2023, počtu 76. Informační a kybernetické síly jsou nejmladší druh vojsk v armádě České republiky. Jsou postavené na úroveň pozemních sil, vzdušních sil nebo speciálních sil. Naším úkolem je budovat schopnosti armády České republiky pro boj v kybernetickém prostoru a informačním prostředí. Část informačních a kybernetických sil, která se věnuje kybernetice jako takové, se skládá ze schopností ochrany vlastních sítí, nasaditelné ochrany, tedy výjezdních kybernetických týmů, ochrany zbraňových systémů a nějakého vývoje, který poskytuje podporu těmto schopnostem. V oblasti ochrany vlastních sítí zabezpečujeme nepřetržitý monitoring datových sítí Ministerstva obrany. Věnujeme se teda detekci kybernetických hrozeb, kybernetických bezpečnostních událostí nebo incidentů. V oblasti nasaditelných týmů kybernetické ochrany se věnujeme budování týmů, které budou schopny vyjíždět na nějakou zasaženou lokalitu nebo na nějaký izolovaný prvek sítě. Moderní zbraňové systémy jsou dneska plné elektroniky a dá se na ně dívat jako na jednoduchý nebo složitější počítač nebo systém počítačů. Mají stejné zranitelnosti jako systémy a v případě, že by došlo k využití té zranitelnosti, může dojít k vyřazení určité zbraně nebo systému z funkce. Náš útvar pro armádu České republiky zabezpečuje v zásadě tři činnosti. Tou první je vedení informačních a psychologických operací, ta druhá činnost je civilně vojenská spolupráce a ta třetí je podpora strategické komunikace nadřízených stupňů. Pokud bych měl krátce vysvětlit, co to jsou ty tři základní činnosti, tak ty informační operace pro laika, který se na to dívá zvnějšku, to je vlastně marketingová kampaň, která má nějaký začátek a konec, jasně definované cíle, vrcholy té kampaně a měřitelnou metriku. Například to informační kampaň, kterou bych zmínil, kterou my vedeme, tak je podpora modernizace armády České republiky. Co se týče civilně vojenské spolupráce, ten dnešní fokus je na přípravu vlastního území. Zase bych to měl nějakým příkladu, tak pokud přes naše území budou jezdit spojenecké konvoje, tak je důležité informovat to civilní obyvatelstvo, kde oni budou třeba ubytovaní, aby z toho neměli obavy. Co se týče té třetí věci, to znamená podpora civilské komunikace, velká část té komunikace se dneska vede pomocí těch elektronických nových médií, zejména sociálních sítí. Prakticky veškeré sociální sítě armády České republiky jsou spravovány odsaď z Olomouce, samozřejmě na základě nějakého zadání generálního štábu. Úkolem naší skupiny je připravovat produkty, typově jde například o videa, audioprodukty, grafické produkty nebo tiskové materiály, které se používají na podporu strategické komunikace armády, dále například v operacích na podporu informačních operací nebo psychologických operací. U nás ta výroba probíhá tak, že vojáci jsou trénovaní tak, aby ten produkt připravili od začátku až do konce. Dále zde probíhá příprava grafických produktů, které se zase můžou buď použít během operace k informování místní populace. Co se týče techniky, kterou používáme, máme foťáky, máme kamery, akční kamery, bezpilotní prostředky plus veškeré příslušenství, co je vlastně k audiovizuální nebo grafické produkci potřeba.